Vítejte u finálového kola mistrovství České republiky v discgolfu kategorie FPO, které se odehrálo v roce 2022 v září na Bůřově. U mikrofonu jsem já, Krištof Novák, a vedle mě sedí Nikča Moravcová. Ahoj. Turnaj se hrál na Bůřov Disc Golf Parku, speciálně upraveném pro tohle mistrovství, a ještě zkráceném pro kategorii FPO. Něco pod 2 km a par 63. Jak se jí to vlastně líbilo, ten layout? Mně se to hřiště líbilo moc. Některé jamky sice třeba to zkrácený věc ještě bylo trošku zajímavý, ale za mě naprosto boží turnaj. Tak na prvním místě a vedle mě na židli sedí Nikča Moravcová se skórem minus 4. Krásný výkon. Tak máme tu další Marťu Vajdovou s minus 2. Doposud na třetím místě Eliška Bártková, která byla na paru. A na čtvrté místě, myslím si, že děleném, máme Lenku Vondrovou s plus 8. Taky krásný, skvělý první flight. Poprvé před kamerami. Na čtvrtém místě je kromě Lenky ještě Kristýna Jurčíková s plus 8 a pak je tam tři holy dál Andrej Kajenčke, Markéta Sedláková a další discgolfistky z celé České republiky. Skóre bylo vyrovnané hlavně na těch prvních 4 až 5 místech. Co si o tom myslíš ty? Máš náskok 2 hody? Jak to šlo? No, já se musím pochválit, mě to celý víkend docela šlo. A akorát možná jsem i teď trošku nervózní na té první jamce. To tam asi nervózní každý. Mm. Tam, jak vidíte viděli jste na T-signu a vidíte i tady triple mando, teda quadruple mando, které je potřeba prohodit, ne tak, jak ho Nikča neprohodila. Ajaj. Můžete vidět, znechucený výraz. Typický znechucený výraz. Martina Vajdová! To mandatory, ten, prostě ten strom nahoře s tou páskou se jmenuje Houmrovník Budovský. Martiu mezi tím otravuje vosa. Houmrovník Budovský je vznikl na památku jednoho našeho kamaráda, vlastně díky kterému částečně disc golf vznikl na Bůřově, nebo se začala hrát, Petra Konečného, takže děkujeme. A Marťa prohadila, ty teda ne? Tak to už jsou 2 hody rovnou, ne? Podle mě vím. No my vlastně ne, teoreticky jeden. Uvidíme, jak si s tím poradí Eliška. Co si, Krištofe, myslíš o té trávě napravo? Tráva napravo, jako, já o ní vím jenom kvůli tomu, že jsem o ní slyšel v podcastu Ať to lítá, protože jinak jsem si ji prostě ani nevšiml. Ale takhle jako působíš tam je dost blbě, že prostě ve chvíli, kdyby ses chtěla rozbíjat zprava, z toho by ještě vyhazovat z pravé části, jak prostě máš full through do nějaké divné okrasné trávy. Tak nevím. No, Lenka třeba chudák kvůli tomuto follow through neudělala pořádně. Když ona možná nedělá nikdy. Ona jak má zkušenosti s Ultimatu, tak má techniku takovou specifickou. Tak asi to nebylo tou trávou, těžko říct. Potlesk pro tvůj hod. Jsi zasloužila. To ještě neviděli. Z dropky přímo skrz mando. Co ta dropzona? Ona se trošičku jenom zvýšila, ale jinak zůstala úplně na stejném místě. Sedělo ti to takhle víc? Nebo? Sedělo mi to mnohem víc, no, než minulý rok. I díky tomu, že to vlastně bylo srovnaný ta zem. Minule to bylo tak jako ve stráni. Jo. Tak se to házelo o dost líp. Kolikrát jsi z ní házela vlastně? Jednou. Jo, tak to je dobře. Jenom to je ještě v pohodě. Marťa na birdy a no je to jo. Tam, těsně přes rantl. Tak hod je tady, no. Vlastně 2. Minimálně, jestli záleží, jestli to patne. Tak, já možná, že patu. Ty, no. Tak, naštěstí jenom na bogey. Ale Martě stáhla moje vedení. Hnedka vyrovnáno. Máme stejně. Lenka skleče. Nějaký kořínek to trefilo. Asi. Nebo back? Nebojte, Marťa to stihla. No a Lenka to ještě zapatovala, takže zachránila double bogey, což teda nezní úplně dobře, ale je to pořád lepší. Mohlo to být horší? No, přesně. Přesně tak. Ty brdě, teď jsem si vzpomněl, nestalo se ti někdy tady na té jamce v loni,
že jsi to prohodila a ten disk jste nenašli. To bylo nějaké úplně nechutná no. Smůla totální. Krásně jsem to prohodila a shodou okolností teda jsem se otočila. Tak to srolovalo domů. No. Tak, jamka číslo 2, je to par 3, má 75 metrů a je to takovej krásný tunýlek, kde to birdy je takový hodně, že byste ho chtěli, ale nebudete ho mít úplně zadarmo. Ono tam je jako vlastně na talíři úplně, ale přitom není. Tohle letí někde úplně jinde, než to má letět. Ale proletilo. Žádný ostré klepnutí tam nebylo, takže asi dobrý. Ono teda tady je taky potřeba říct, že tady se to výhoziště posunulo asi o 30 cm doprava. Měla jsem pocit ale takový, že když jsem šla na tréninku, že je to posunutý trošku někde jinde. No, ten koš nešel vidět plně z výhoziště nikdy a teď, když se stoupla, vlastně je vidět i od kamery. Jo. Trošku. A taky tam rostou hřiby teda. To je taky novinka. Letošní. No, co tady hážeš? Já tady hážu fuse, kterýho jsem... Ajajaj. Kterýho si hodila do stromu? Co jiného? Hodila bohužel do stromu. Tyjo, to je náhra. Krásný hod. Moc pěkný hod, no. To, když se povede tady támka, tak to je super. Prostě to je dobrý pocit. Nekecám. No. Ajajaj. To je tohle moc dobrý začátek. Pocit není, no. Měl jsi tu birdy, Krištofe? Jedno. A myslím, že je nějaké bogý, ale... těžké. Prostě těžké. A přitom se zjednodušila tím posunem toho výhoziště, ale prostě... No mě to obecně moc nešlo ten víkend. Mě to obecně poslední dva roky moc nejde. No to je jedno. Proto tady nejsme. Ještě bych se rozbrečel. Anička má už otevřený příhoz. Tady tam vlastně je docela specifická, že první půlce fairway chcete končit vpravo a v druhé půlce vlevo. Takže vlastně Eliška byla prvním hodem dobře a druhým hodem trefila nějaký pařez, takže to srovalo úplně do džihádu totálního. A ještě dobrý. Ještě těžký příhoz teda. Tak, Marťana birdy. Oj, skoro. To by bylo ale drsné, jakože další dva hody ti dát. Minimálně teda, to taky není lehký. Oj. Kriste, pane. Já bych chtěl vidět slow motion. Teda vůbec nechápu, jak to tam zůstalo. Tak, hodný koš byl na tebe. Občas prostě jednou vezme, jednou dá. To je v pohodě. To bylo trošku vysoko, ale zůstal tam. Tak možná tohle jenom dává tím pádem, těžko říct. A už jsem taky viděl, že potrestal občas. Jo, tak snad ne tebe. Lenka zase skleče, asi nějaká nová moda v Brně. Je to tam, to je na birdy. No, tam to je krásný hod. No a Martě už vede. Po dvou jamkách ti vzala vedení, ty brně. No, jamka číslo 3, to je pro kategorii FPO takový hodně skorovací čtyřpar. Jsou tam sice nějaká obíčka, ale zas tak jako nehrajou. No, jako dá se do nich hodit samozřejmě, nebo do toho vlevo spíš. A do těch bude vpravo, ale jinak ne. A to Dylenka hodila docela pěkně, ale trochu moc doprava, no. Ale myslím si, že pořád je to dosažitelné. Tak, Martě, srovnej se. Trošičku víš, to chtělo podle mě a doplatil by o dost dál. Ale zase nemoc, no, jinak by doplatil až do huby. Říkám, má nějaký pomalovaný disk. Tam jsou kytičky na tom. Jo, pomalovala si ho sama, nebo ji ho pomaloval někdo jiný? Než? Řekla bych, že to dělala sama asi. O, tak. Krásný hod. Za ten by taky zasloužila kytičku. Za ten hod. Dobrý, jo. Teď vidíme tvoji obrovskou výhodu a to je dlouhý forehand. To v kategorii FPO jen tak někdo nemá, ani na světové scéně teda. Možná až na Kristin Tatar. A Sara Hokom má to znova backhand. Marťa, krása. Lenka má takový
No, to bylo trochu těžký hod, protože kdyby to vyfejdovalo, tak je bobí za těma vlajkama, takže to nebylo úplně nic lehkého. Tak, přijde s harfou, což by měla být jistota. Skoro do koše. Skoro, vypadalo to hodně útočně, no. Eliška ještě o kousek dál hodila. Přijde trochu doprava, ale to je v pohodě, to vyfejduje. Moc pěkný hod. Martě je vtipná s tím kloboučkem. Girls Night Out. To byla nějaká sázka nebo něco? To si sama rozhodla. Jo. Tak před kolem ráno, že s tím odehraje kolo. Já mám pocit, že jsem mi... Oh. Teďka teda bez kloboučku, ale my smekáme kloboučky. Krásný bezřetězový patec, tak z 15. Peťa říká, že trénovala s Nikčou, nebo co? Asi kvůli tomu předchozímu patu, předpokládám. Tak, tady se bohužel dostala karmu zpátky. Řetězi ven. No, jednou dá, jednou vezme. To je přesně ono. Eliška pat na birdy. Tak, Lenka na pár. Dobrý. Hezky. Sluchátko. Co tam máš ve sluchátku? Řekla bych, že tam, nepamatuju se teda přesně, ale myslím si, že nějaké pozitivní dramy. Čtyřka. Jamka číslo 4, par 3 a má 62 metrů. Tak. Jediné, co chcete tam minout, je ten jediný strom, co je tam před váma, na pravé straně. Ten pak už jste tak jako v pohodě, ale chcete ho mysnout. To vypadalo dobře, kdyby to byl jiný disk, podle mě. Kdyby to bylo trošku méně stabilní, tak je to pod košem. Nějaký méně stabilní fairway, nebo možná i midrange. Myslím, 62 metrů, to byste asi dohodili. Midrangem bych se do toho musela hodně opřít. Takže taky já žeš fairway. Co zházela nějakého? River. Jo, jasné. Takže takový rovnej fairway. Budu doufat, že se dostanu pod koš. Jako výškově jsi pod košem, když to vezmeš nad mořskou výškou, tak se povedlo. A jinak asi plán byl jiný, ne? Zrovna jsi to říkala, že jediné co, je trefit ten strom. No, tak to se tak občas stane. Já jsem ho teda netrefil, ale jsem na výhoziště jinde, takže vlastně v pohodě. A... No, já jsem taky skoro byla na výhozišti vašem. Jo, fakt. Moc k tomu nechybělo. Tak ono to mohlo ještě rolovat. Martě se ten příhoz úplně nepovedl, takže teďka má hodně dlouhý pat na záchranu. A je tam hodně stromů a listů. Jo, jo. Takže bogíčko bude brát Martě s největší pravděpodobností. Tam někde v keři vidíme Elišku, nebo teda nevidíme Elišku spíš. Eliška. Pod koš, vyfejdovali to moc brzo. Takže to vypadá, že... Nebo bude někdo patovat na birdy. Lenka možná patuje na birdy, ne? Potom. No a teď patuje ještě na záchranu paru. Ne, já myslím, že Lenka také bude patovat. Co? Na par. Pěkná záchrana. To bylo, kolik to bylo metrů? Tak 10, 9, 8, to 7. Si myslím, že míň. Fakt? Že to bylo nějakých třeba 7, 8 maximálně. Fakt? Tak... To... To je dobrý. Marťa teda bogey. To by ta Lenka musela být úplně pod košem. To asi nebylo na birdy, no. Já myslím, že to teď bude na par. Jo, jo. Já jsem nějaký hot asi úplně vypustil. Jsem ho neviděl. Jo. Vyrovnaná bitva o první místo. A vlastně i ta Eliška není daleko, jako dva hody za tebou. Jamka číslo 5, tam se zrovna může změnit lecos, je to takový těžký, úzký, poziční čtyřpár, který je spíš kratší, ale zase má obí všude, ještě k tomu mandatory. Je tam podle tebe těžší první, nebo první hod, nebo až příhoz? Za mě první hod, že se mi tam nepovedlo ani jednou hodit tak, jak jsem chtěla. Je to už docela dobrý, ne? Ale jako to je v pohodě. No, tohle bylo moc hezký, že se lišce povedlo. Ale za mě jednoznačně, pro mě je mnohem těžší hodit rovně, než hyzer.
Protože já většinu hodů hážu spíš hajzrem. Tak ty jsi jedna z nejdelších hráček v Česku, takže si to můžeš dovolit. To byla škoda té větve, to bylo hrozně dobře. Ale je to safe asi. To je dobře. Tak. Safe use? Mhm. Tak, abych se chtěla dostat někam k drop zóně, abych pak měla jednodušší druhý hod. Aj. Ještě dobrý kick. Ale dopadlo to dobře. Ještě dobrý kick. Takže tady si přesně věděla, jaký je rozdíl mezi, nebo jaké je skore, ty a Marta, že Marta vede o hod. Jo, tady tak jsem to věděla. Myslela na to. Mhm. Myslíš na to u většiny kol, nebo jak to máš nastavené? Ne, že bych na to pomyslela, já se na to vždycky spíš jako kouknu. Mhm. Když hraju špatně teda. Jo. Když víš, že hraju špatně, tak si spíš jako chci pak hlídat ty ostatní, jak hrajou. Mhm. Skip. Oh, je to safe. To umíne, safe. To říkám správně. Je to v pohodě. Lenka z těžké pozice mohla prostě hrát jenom na lepší pozici, tam nebylo co vymýšlet. Typně teoreticky měla forehand, a možná už má Lenka forehand? Viděla jsi házet forehand někdy? Myslím, že jo. Jo? Ale má asi takový ten ultimate, jo, typický, že? Jo, jo, jo. Takže to bylo asi moc vysoko na ní a daleko. Těžký uhl. Liško, to vypadá dobře, tady ten přihoz. Tam někde chcete, ať ten disk dopadá, jako možná trochu delší, ať má víc energie ještě. Tak, Martě byla ubí, tak co s tím předvede? To vypadalo moc dobře. Asi jsi taky spokojená, Marťa. Ty máš forehand. Moc vysoko. Vypadalo to, že dopad rovně. Tam je ten svah, ale roloval. Aj. Tam je ten svah nepříjemný, tam se může stát lecos. Zažil jsem to teda bohužel taky v druhém kole. Kam ti to dorolovalo? Tam je taková kláda přece. Skoro až na výhoziště kluku. Fakt? Šestky jako? Mm-hmm. Ty vogo. Dobře, no. Tam bohužel tou jedinou dírou, co tam je. Asi ten strom příště otočíme nebo něco, aby tam ta díra nebyla. Taky by se mi to hodilo. Tam ten pad prostě není a je to dvojí trest, jako za jeden nešťastný rol, ani to nebyl zase tak nepovedený hod. Ale tam mít vlastně prostě vlastně dva trestné hody. Vůbec nemáte šanci patovat tam. To bylo, že mě spíš layup. Příští rok to upravíme. Slibuju. Tak. Teď vlastně nevím, co se stalo. Eliška nedala pad. Lenka má bogey. Lenka bogey. Eliška patovala na birdy, takže to neproměnila. A Martě házela ten růžový disk, vypadá, že je pod košem, že? Přesně tak, házela toho svého růžového taktika. Eliška už na par v pohodě. Ty asi bereš, co ty tak bereš, bogíčko? Buď to bogey nebo double bogey. Jo. A je to double. Fakt double? Já nevím počítat asi. Já už jsem se řekl, že to nedá, že jsi to řekla, že to bylo na bogey, ještě se nepatla, ale tak dobré, padlo to. Tak Martě zachránila par. Mazecky. A vede o 3. Tak, jamka číslo 6, par 4, 155 metrů. Tak, první hod chcete vyloženě jako narvat, co nejdál, ale zase to nechcete úplně jako přervat, aby to šlo dolů, protože potom teď jako nemáte úplně moc dobrý druhý hod. Takže takhle ne. Ano, přesně. Tohle, tam je Eliško, i obíčko, ne? Tohle bohužel nechcete hrát. Tam je možná... Je to obí. Bohužel. A mě tam někdo říkal. Nebo já jsem říkal, je potřeba na šestce prodloužit to obíčko dolů. Oni tam nikdo házet nebude. Já bych vykolikujte to. No, takže je to obí, no. Já teda vím, že Eliška tam hrála, nebo ne, že by to chtěl úplně fakt dolů, ale házela to spíš tak, aby se jí ten disk stočil jako lehce dolů a dostala se co nejdál. Jo, jo, nabrat prostě vzdálenost. Ano, ale ten se jí úplně moc nepovedl. Ty hraješ prostě čistý hajzer, hlavně na bezpečno, protože prostě hážeš daleko i tím hajzerem, tak proč jo. Co jsi házela? To byl Sapphire. To Sapphire
Myslím, že má nějakých 161 gramů dokonce. Jo, takže spíš těžší. Nebo těžší, spíš na safír těžší. Mm-hmm. Ale je dost stabilní. Mm-hmm. I když to hodím rovně, tak stejně poměrně dost rychle zatočí. Oh, tohle vypadá pěkně. Je to tam. Pěkně, pěkně. To vypadá na první vlaštovku. Skoro až pod trakař to vypadalo. Nebo teda, co to je? Žebřiňák. Žebřiňák je dobrý. Eliška hodně do kopce. A ještě musela vlastně, protože byla OB, tak musela jít trošku víc nahoru. Jinak ta byla úplně dole, ale to jsem neviděla ještě. Vlastně birdy tím prvním hodem bylo úplně ze hry a pad jako taky. Mm-hmm. Takže těžký. Takže ten žebřiňák krásný, typická valašská proprieta. Nevím, co to je za slovo. Marťa přihazovala takovým patem, takže bude brát pár nejspíš. Tak Eliška, skoro se jí to povedlo. Tam je u toho žebřiňáku trochu nepříjemné, že když ho trefíte, tak ono to roluje buvíkám, vždycky mi přijde. Ty jsi až pod ním, jo? Fakt? Jsem pod ním. Wow, dobře. To bych taky chtěl, ale ne teda z patu, to se mi možná povedlo z patu, ale... Co? Nemám tušení, co jste tam říkala. Jsem rozuměl něco, jako že měla počkat, že byste to mohli dát najednou. Jo, to jsem vlastně říkala, že jsme to tam mohli dát obě dvě naraz, aby to vypadalo ještě víc zajímavě. Aby to bylo víc cool na tu kameru. Přesně. Byla to tvoje premiéra před kamerou? Byla. Jo. No teda v Česku se moc netočí zatím FPO, ale snad se to změní. Jamka číslo 7, to je jedna z asi z pevných jamek na hřišti. Vlastně je to takový hajzer, je pro vás dosažitelný? Jo. Jakože je to na birdy nastavené. Nevím, jak to bylo loni, ale přijde mi, že tam je daleko možná méně stromu. Jo, možná nějaký ubyl. Ale je to mnohem jednodušší, pro mě je to fakt vyloženě jenom ten hajzer. A stačí prostě mířit tam, kam chcete a doufat, že to trefíte. Že to trefíte, no. Ne, pak pořád ještě za tou hlavní mezerou, mezi těmi břízkami, je pak ještě pořád jeden takový nepříjemný stromek nižší, který já trefuju skoro furt. Máte to dělat radši do Enička, kouká. Dobrá bomba. Ale byla jsem tam. Jo? V prvním kole na 8 metrech. Super. Akorát jsem to nepatla, no. No tak. Jo, jakože bys měla minus 7 po první dovíce. Jo, počkej, to bys měla minus 7 po 7, ne? Mám pocit, že jsi tam šla ty jo, možná, 7, 8 pary a 9 z birdy. Možná, že jo. Ty jo, já jsem dostala, jako jsem, yes, takhle se to má hrát, prostě, proč, konečně. No já jsem ráda, že se mi povedlo první kolo, že se mi hrálo fakt dobře. Už teď se nespomínám, měli jsme holčičí flight už ze začátku. Jo, vlastně. Jo, určitě. Teďka už to tak asi bude. Hrál jsem fakt super. Byla jsem hlavně uvolněná, neměla jsem žádný jako stres. A že bych se vyloženě jako nutila k tomu, abych birdíčkovala úplně všechno. Spíš takový jako pijánko. Jo, pijánko minus 6 po 9. Jedeme dál. Teď ten, na ten koš je dobré, že se dá na něj útočit právě odevšad, mi přijde. Jak je za ním ten svah, tak jako není se čeho bát. Čím patuješ? Tohle byl Pure. Pure. A normálně nebo kratší? Cože? No kratší paty taky Purem nebo? Ne. Nevíš? Na kratší paty mám Shield. Jo. Ale na jump paty a paty třeba z 15, tak mám ten Pure, protože je méně stabilní. Mhm. A dá se s ním jakoby víc útočit na ty koše. Jo, že udrží tu rovinu. Mhm. V pomalejší rychlosti prostě. Yep. A kor tyhle ten jako začíná být dost nestabilní, tak ho hážu docela často a přemýšlím, že přejdu jako celkově na Pury. Tak? Hustý. Hustý. Tak to předpokládám, budeš řešit až v off-season, ne? Nebo... Určitě. teď to rozhodně řešit nebudu. Tak, jamka číslo 8, par 3, 80 metrů. Takhle se zdá poměrně otevřená, ale když se na ní kouknete takhle, tak úplně ne.
se tvůj fuse. A tohle vypadá dobře, ne? To byl nádherný hod. O, oh. Jako samochvála smrdí, ale to pravda, bylo to fakt boží. Já teda musím říct, že se mi to nikdy nepovedlo tam házet. Dobře, aby to bylo na birdíčko. A teď jsem tam měla dvakrát birdíčko, první a druhý kolo. Mm. A teď ve třetím uvidím, no, jak tam nakonec budu. Pořád v té mezře tam zbývá jeden strom, uprostřed, který teďka Lenka trefila. Mm-hmm. Ale nevím, zleva i zprava už mi to přijde jako teďka rozšířené, tam něco ubylo, ubyl tam ten keř. Ale pořád je to prostě těžká jamka, přes horizont, naslepo. Ne úplně jednoduchý hod, no. Já teda paradoxně jsem na ní předtím birdička dával, teď jak se zjednodušila, tak vůbec. Jo, to ještě zastavil se. Jo, tam nejnepříjemnější věc, co se může stát na té LMC, je právě trefit něco napravo, třeba srolovat tady doleva skrz ty stromky do OB. A protože tam je to prostě pak strašně těžké, ten příhoz. Ale Eliška si s tím jednak nesrolovala do OB a pak se s tím popasovala skvěle. Nebo dobře. Jde to už má. Tak vůbec nemám tušení, kde to skončilo. No, myslím, ale šlo že to za horizont, to je důležitý. Jo, jo. Já myslím, že ani kameraman neměl tušení, protože za ten horizont prostě nevidí ani kamera. Tož tak a ty furt neházíš. Hmm, to vypadá, že budu tamhle vlevo. Koše. To jsi ty? Tam jsou dva disky. Aha, nekecej. Ty jo. Čau Martě, zdravíme. Takže to vypadá, že to bude to bys mohla dát. Třetí birdie na téhle jamce za tohle víkend. Bude kombo. No, tak zamarkrovala jsem. Jo, tak jsem si říkal. Já jsem to chtěl poznamenat, že jako už jsi docela blízko, že možná. Martě se to taky hlídá, koukám. To skoro. Ty jo, tak se rozjíždíš. Stahuješ to, co zuby nechty. No, už. Jenom ohod. Už se chytám. Už se usmíváš. Devítka, další jamka, která je pro kategorii FPO zkrácená. 74 metrů. Je to ten koš, je největší problém podle mě, je, že ten koš je prostě ve svahu a je to ukloněné doleva celou dobu. A ty tam máš forehand. Ty jsi jedna totiž mála hole, které mají dostatečně dlouhý forehand. Ten se mi to nepovedlo, no. Jako, tato stámka mi bylo, že moc nešla. Jakože se zbála to vyvěsit víc doleva? Končila no, já jsem v prvním kole jsem to hodila skoro až k sousedům. Ej, tak krajte. Já jsem to tam hodila. To byl backendový hajzr. Ve druhém kole myslím, že jsem hodila midrange. Mm-hmm. A ten zašel taky dolů. A tak jsem večer předtím ještě zkoušela a ta harfa tam byla nejlepší. Mm-hmm. Jakože jsi předtím si házela backendy, když to zkoušela? Mm-hmm. Jo. Jo, jo. Je to prostě zrádné, no. Jako, jakmile člověk trochu vlevo, tak toto už třeba podle mě skipuje dolů, nejspíš. Mm-hmm. Jako. Jako byl by to pěkný hod, když by to bylo trošku víc nahoře, takhle si myslím, že je to hodně dole pod košem. Mm. To možná něco zastavilo tamhle? Nemyslím, možná, to že jo. Těžko říct. To byl nádherný příhoz. Aj. To nechcete trefit. To je taková kláda, která má jako spíš pomáhat, podle mě, ale teď ti moc nepomáhá. Ta mi teda nepomohla. Aj, skoro. I když ona si nepomáhá vůbec nikdy. Protože když dopadáte vpravo od koše a skipujete, tak vám to zastaví, takže se nedostanete pod koš. Když dopadlete vlevo od té klády, tak už skipujete moc dolů doleva. Ale ty se zachránila hezky. I s kládou. To jsou moje průpovídky k tomu. Co jamka to stresy, to nebo co? Blbě přihodila. Můžete se tvářit jako kakabus. O, Eliška, to byl pěkný pad. Co všechny patujete s tredlem najednou? Eliška teďka taky, Martě patovala s tredlem. Ty patuješ s tredlem asi celou dobu, ne? Teď tuhle sezonu, jo, ale já myslím, že Eliška patuje normálně. Ta jo, nepatuje teďka, s tredlem. To byl teďka s tredlem, mě to jenom překvapilo, možná jenom do kopce třeba. To si spíš myslím. Hmm. A Marta jsem viděl taky minulou jamku nebo kdy. A ty deštničky, to je dobře. Marta má možná spíš slunečník, to vypadalo. No, první devítka je za námi. Skore máme novou lídrini, Martu Vajdovou se skore -3, za ní jste teda ty, s -2, jenom hot.
pak je Eliška Bartková s plus dvěma a pak je to odskočené. Těžko říct, jestli tam někdo něco dotáhne, ale jak se cítila po cestě na druhou devítku? Už jsem se cítila mnohem líp než po první devítce, tak doufám, že na druhé devítce to bude lepší a budu birdičkovat víc a budu se snažit. Tak se nezapomeňte dívat a přepněte na to. Budeme se těšit. Zatím ahoj.